Znova pravou? Jo. Jo. Jdu zase svojí, jo, tady. Hlídejte si dveře a tu levou stranu, jo. Teď hlídáme já dveře. Koukám na věž. Věž je... Věž pravý okno dole. Dobrý, vypaď. Kurňa. I'm out, reloading. Jo, byl tam. To je pravdu. Lídejte si ten střed. Jo, no, ty vole. Tak to už jsem nestihl. Do pytle, já nemám nabito! Takovej fail, ty vole. A tam vlevo mi neumřel, ne? Určitě, že jo. Umřel. Já se kjurnul. Granátem, ty vole. No. Přišel z toho středu, no. Tak, konec. Čím se tady mění zbraně na tom začátku? Escape, loadout. Jo. Yeah. Let's go, I got her. I kolimátory a tak. Jo. Vy ten střed pojďte dřív, když tak. Šel jsi vpravo nebo kam? Jo, furt. Jo. Jsem si vzal něco těžšího. Miminko. Vpravo vzadu je. Čím se lehá? Na toho na Y. Jo. Věž. Jo, vpravo. Druhý okno. Ty krávo, mám jí jak svi. Ty pičo. Zkus mě ho živit. Jo. Lehni. You're good to go. I got you covered. Okay. Ty vole. Ty kráso. My tady dostáváme jak svině. Já jsem dostal granátem jako kráva. Ještě tam jsem vzadu. Mě neužijí. Bože, záda. No. Bravo. Fáčuje se. Přijde tady vlevo, ti přijde. Jo. Dveře, dveře, dveře. Ty pičo. Ty vole, měl si slehnout. No já právě nevím čím, já stejku. Najdi si to, ono to pak nekope, teď tam mohl se říct. Mohl no. Control. Brown Y. Ty pičo. Chyba dobrá ústěvka. No. Tak osunde. Co tam viděl za autem? Hrdli. No, vpravo. Ty vole. No, posraný kolimátor, vidíš to, vole. Kdyby měl irony, tak to tam viděl. To je dobrý, tady až to vede, ty u nás. Tady 5 minut, vole, už vede. I got you covered. Co se jde, dobře, já. Pravá? Jo, vzal jsem si smoke na ten střed. Já mám ebro, abych koukal na věž. No, úplně hovno. Fakt. Šáde.
Pozor, lehám starý. Je na věži. Hrvíku, kam chodí? Granát. Já ti nemůžu oživit. Aj. Jo, aj za zádu. Zebra je fakt v celku na hovno. Reloading. Do pytle to nebyl náš. I'm out reloading. Já myslím, že tam byl ten náš. Nebyl. Ups. Lol. Hajt. A to takže dostává. Ty dostáváme nářez. Já nevím, proč jsem tě nemohl živit, ale... Ty vole, nebo sundy. To je... Co to je za debila? Zul, ježiš. Ty krávo. Bude aim. 4-8. Já jdu. 1-5. Borec. 4-4. Druhá strana. Covering you. A za kudy? To je to samý, ale... Jo. Aha, bomba? Ty pičo. Tossin frag! Doprda, to hned nemůžeš, když ti zabije sniper, nemůže člověk být revivnutý, jo? Já nevím, že to tady ne, no. Není, tyjo. To hned napsalo, nemůžeš. Let's go, I got you covered. I'm out reloading. Gotta reload. Je tam nahoře vpravo. V tom baráku. I'm out. Reloading. Výborně. Jsou nahoře naši. Jdu dovnitř, jo? Je tady někde. To jsou naši. Běžím k tý zdi, jo, napříč. Kam? Fasáda má tu. Bajko. A jde vzádu sniperovou. Posadané. Jo, leží tam jak buzerant. Covering you. Jo, to dáši. Když nedobiješ zbraň, tak tam máš jenom jednu komoře, jo. To zase tačí dodat, jakoby. Kde? Přímo přede mnou za tím rohem. Vlevo, vlevo, v hrabíku. Tohle ten Zul ti spas snipu teďka. Tak to bude něco. Ten sniper už mě sere, ty vole. Vykempiluje raspa, ty vole. Tři tam naskládal, ty vole. Mi to říkal francouzsky, že je nalevo, ale kde je nalevo? Ten dostal taky Zul dis, od toho samého.
dalšího, tenhle vykrvácí. Záda, záda. Ho zachránil, tyvo. Ani nevěděl, tyvo. Pasara, vole. Ty vole. Dobře. Hezky mu tam proběhne. Odkud jsem jako dostal do píči? Zběžel se za mnou. Já jsem stál za autem a dvě jsem hned dostal. No. Pustí. Já taky. To je v prdeli. No tak odkud tam vidí. Ty píčo. Přebíhám. Já taky. Ty vole. Je to možný? Ty krása. Na zemi. Dva. Tam na skládce. Tam na prostředku tam byl. No. Na prostředku. Frag out! Grenade, grenade! Je stel tam. Hotovo. Jo. Takhle bylo nejdu, zkusím na druhou stranu. Let's go, I got you covered. Nevím, co tam může čekat. Pomalu. I got you covered. Ty vole, tady press up, I'll cover. Pičo, jsem tam chytl. Jednu. Yep. Mám záda. Nahoře! Jsem nalevo od vás, nejsem v tý jeskyně. Tak ho obejdi, máme ho nahoře někde. Tady po schodech. Bude trapně. Je tam na rohu, nebo já nevím. Ten čuměl na nějakým jump. Jo, tak tady v baráku jako není. Čím se zase zbavím tý tabulky skurněný? Jeden je dole. Petr. Entrem to nejde. Tak shift, tab. I'm hit. All patched up. I got you covered. Jsem dole u to u toho mostíku. Už vylezu z jeskyně. Není no, musíme se dostat nahoru k té zelené dýmovnici. Musíme se mít to vajtu. I got you covered.
Vlevo ten most. Já už jsem nahoře vpravo, jo? Teď jsem tak jako na odstranu, co? Mhm. Je to obejít zprava. Jsem napravo už to je. Move out, I got you covered. On your six, move up. Mhm. Vzal zásilku, jo, ten náš. A oni budou napravo. Hmm. Ej, pičo, sniper, sniper tady kousek ode mě. Do prdele, kde byl? Jo. Za tím barákem, 50 metrů. Na koukám jedinu. Na levej roh baráku teďka. Přeběh tam vzadu, za tím růžovým. Aha. Vzadu doleva. Doleva, doprava. Tak já se vracím kousek do toho baráčku, jak jsme ho prošli. Je. Nám zdrhl se schovat. Běžím na věž. Přece nevím, jak se tam dostává. Ale tak naběžím na věž. Píču, kde je chcípák? Jsme někde tady. 6. 5. 2. 1. Jdou s vlajkou na věž. Jakou mapku? To poslední? To jsem. There is a common thread that runs through an uncommon few. A thread composed of leadership, commitment, stamina, endurance, and courage. And these are the qualities that make up a United States Army Ranger. The Ranger School, located at Fort Benning, Georgia, is especially designed to develop leadership and combat skills. No já. Tak. What up? Bravo. Tak bravíčko. No. Loadout, co se vezmu? Jo, jsme hráli včera Robiku. A to se nám do... Proti těm FG, no tak to je vstup. Ty, to dostaneme jak můžu. Jasně, všichni se narvete k ním, že jo. 3, 2, no jo. Všichni. To je krása. Všichni. Aha, už je to hodil. Dva. Kde jsi, Toxiku? A, tady jsi. Ty. Jsem na druhé straně. Dobrá, tak tady. Jsi tu levou. Jako včera. Proč si střílí ten kokot? Hmm, teďka na tím taky tak jako koukám, že... Až budu moci to řekni, jo? Dobrý, ještě tam máme týčka.
Jdu. Tam je to nebezpečný. Jak svině. On your six, move up. Dupe vpravo. Jak prase. Bacha zatím, za, na levo za tebou, jo, zatím rohem, baky, baky, baky. Mhm. Hej. Gotta reload. Zada. Kreju. You're good to go. Ze zádu. Další tam jde. Flash v baráku vlevo. Je tam vzadu nás. Tossing frag. Reloading. Tam dole. Záda. Dobrý. Auč. Já se musím bandážovat. Tam mě dostal zrovna. Je tam, probíhá. Tady hned zlevo, jo. Ne. To je vola. Ne. Ty má, že by umřel třeba, nebo něco takovýho. Asi ne, ty jo. Proč jako teďka nemůže změnit loadout? Confirm. Oni prošli tady tudy. Aha. Aha. Já tě nemůžu revivenout. Hlavně nenápadně, jo. Headshot, no. Je tam vlevo. Aj. Proč je robík někde jinde? Piče, já tady dostávám jak svině. Jsem potlačen. Slyším. Máš ho vevnitř vlevo. Mhm. A nebo před tebou nahoře. Jo, teď to přišel. Grenade, a vlevo je taky, jo. Obuzár! Pohodě. Za tebe, za zádem. No, už mohl být mrtvý. Já vůbec nevím, kde. Co? Do pr... Kolik těch rán jako? To jako když mu to střelím do prdele, že se to nepočítá? Ne. To bylo hustý, vole. Ach jo. Okej. To bylo zajímavý. Já nevím, jak tady dává ta, ten těšák. Asi nic mohl jíst. Ach jo. Čím se mění to? Jednotlivky a dávky. Jo, aha. Aha. Děkuji. Na toxiku ty jsi černej. Ty vole, tak do píči! Zpátky, zpátky! Tři rány do něj! Tossing frag! Fáka nemůže být revivenutý teďka, jo, bomba. Jdeme, jo, Robiku.
mapou. Ne. Neumírá. Rubik je to. Bude mě teďkom obcházet. Bacha, ti nepřijde tam zprava, jo. Jo, obchází tě. Tady je na schodech, Toxikvas. Aha. On your six, move up. Budu, kámo. Budu, vole. I'm empty. Need cover. Mám ještě robiku. Mají stopa se na respu, čurák. Tam schně. Trupeš ty? Kurník. Ne, zapředu. Dozad. Někdy byl úplně na druhé straně. Bylo. Ale hovno. No je tady ty. Jo, jasně kámo, že jo vole. Vůbec nevíš, víš. Čum ten ještě ani nevyšel vole, už tam střílel, ne? Buzera. Ale oni ti tam došel Robiku, ty jsi se ale otočil. A šel jsi se. Přišel. Je to zajímavý ten FGBG. Jo. Srmula. Tak trošku věděl, možná. Cover 6. Čestý? No lehnu. Vyťte tam granát. Aha. Další tam došel. Došel bys tam dva, tyjo. Šilní do těch dveří a nic. Tady vole over 9 vole ten se asi nepohnul celou dobu. Ne, sejbe, teďka ji dostane. Co to je za debila? No. A je to se stává. A měl je tam úplně krásně. Kdyby si čapnul, tam byl rozsekat. Taky reflex, ty vole.
mrkne dozad teďka. Vlk. Ne, ale kvůli němu teď chci pro tady týpek. Teď mu zadupé, vole, takže... Jo. Jo, jak mu to tam přesně nebylo. Je rozmázné. Tam sklouzl, ty jo. Pada? Dobrý rešetl. Ale musím ho bránit nějak. Já, jde tady další. Zprava. Zase, to samý. Jeden. Prošel robíku nebo ne? Ne. Je tam. Ty vole, hejzl, to bych se nedal, tam vpravo jak jsou ty, přes ten plot a popelnice. Děkuji. No, už tam je asi dole. Nevím. Lektor Nikusta. Jo. Jo, máme tady vlajku, jo. Kdy tu pravou, tady až. Já jdu sekírnout. Musím se nabít. Já jdu do baráku. Jo, dupeme tady v tom středovém baráku. Že mi tady dupe nějaký kretén, ty jo. Jo. Ne, asi. Lol. No. Sniper zase u nás baráku, jo? Zase to celý oběh, jo. Mě zjemol kudy, jo. Ale tak ten... U nás v tom baráku. Už není v tom baráku, je... Tam jak byla vlajka. To je co za... Ty zvuky šly úplně... Tam, jo. Vole. Ona si neumře, ne? Nechápu. Ty lidi byl za náma, vole, ne, jednou byl tady, ne. To jako co, ty vole. Ti trošku nechám, vole. Press up, I'll cover. Jo, tak už tam jdu. Nice. Jeden přebíhá vlevo, tak jo.
já jsem taky ten. Jo. Je tam, Robin. To jsem, no. Já jsem se tady čekal na toho snipera. Aha, ty jsi jedinec. Ty vole. To on tam přišel další. To je haluza. Koncentrace nemá kůl, ty ze všech. Tam posral. A flash, ty pičo. Ne. Grenade! Move! Jeden je dole, co tam byl u tebe, udal jsem ho teďka. Na, to by něco. Tak si ku pozor na pravou, správně jsem dal. Jo. Flash. Robíkovi bude. Je tam. Jo. Mrtvej jsem. Teď mi řekni, jak to dokáže takhle střelit. Aha. Nevím ten BGV jak Svein, tyjo. Aha. I got you covered. On your six, move up. Já? Aha, jenom jednou jsem dali. Nalevo. Oh fuck. Don't beat me. Nice. Jo, já jsem toho snipera granátu. Oh. Dobře tady. Pokud je vpravo. Nahoře, nahoře. Dobře. Ty cípáku! Dělej! Dělej, pistole se vám! Zára, nepředu! I'm empty, give me cover! Levo, levo! Fišák, fišák! Tam těšák. Dobře. Aj. Dobře tady jáš, tyjo.
Usmaš je. A, ne, ještě vlevo, ještě vlevo, ještě vlevo. Za tebou, za tebou, za tebou. No. Tyve, tobě tam chodí jak na porážku, tyve, kdyby mě takhle chodil, tak bude rád, tyve. No, tak to. Kdo bych tam na někoho granátu, to jsem koupil. Granát. Reloading. Určitě, určitě. Vezmu pejska ven, jo? Reloading. Jo. Grenade! A ah, granát. Víš to? Chytl teď to zapačovat. Co byl? No to si děláš kozy, vole, takhle na jedničku, jo. Kolmo vpravo, tyjo, jsem dostal něco a daleko to bylo. Dobře, Robík. Počkej si, jestli mu tam nepřijde někdo na pomoc. Aha. Ty vole! Na respu, jo. Ne, na respu. To je někdo napravo. Jo, ale nic snad. Klasika, vole. Zalezli v zádu, jak bude se dát. Já jsem musel pomoct jenom. Mhm. Tam nechoď ani. Vydám druhou. Přeběhnu, jo? To běž. Je napravo a ten sniper je vzadu. Dobrý, hlídám ten rok za tebou. Aha, to je fakt on. Nahoře, nahoře tady Aši. On ví o tobě, jo, teď ten sniper. To je v té zadní budově. Co mě to seklo? No, už. Já nemám. A dost jsem flashnutej. Je tam, vole, ten sniper, vole. Tak mu tam. Hajzle! Jo. Jdu pomoc. Dobře. Dobře, dobře, tyjo. Noob. Máme tady až je to dobrý. Máš štěstí, jak se mi. Ti chtěl plácnu. Čeho? Tak nevím, nevím. To nevím, či se dělá. A, už tam je, vpravo jeden. Pozor. A, dva. Přebíhali doprava. Tady jo. Mezi těma dřevama, jo. Gotta reload. Got your back, pal. Tady hlídám. Pokračuju vlevo, jo. Jo, jsou tam. Jednou mám. Druhý minutek. Bacha, udělal tam granát. Budova. Jo. U nás tam budova. Čau dovnitř. Vpravo. Teďka jsem měl jednoho. Je tam za rohem, jo. A banáš. A tady vzadu, bacha. Tady Aši, bacha, jo, tady. Tak skoro se kouknu na záda. Jaj, teďka po mě stříhal, já vůbec nevím odkrať. To z hora. Aha. Nežil, dostal ty sami, co zhodal ty, já. A, dostal mě do zádu, z pozoru. Já. Dobře. Ty vole, zase ten FGBG, vole, píču zposranej. You're good to go.
Mám ho. Já jsem šel vpravo, tam jsem schvázal kontejnera na, u toho modrýho. Já si šel tady a jeden je u nás na spawnu. Jo, pěkně. Do prdele. Bacha na záda, jo, Robíku. Ne, vy krváci. Já jsem tady si zvášnout. On ten sniper mě netrefil, ne? Já jsem ze dvou stran dostal. Jo. No, protože tam jsem měl taky jednou před sebou. No to byly ty záda, ty si. To se mu povedlo. Ten bič je vydá jak nic. Tomu stačí být zádu a čumět si nějakou vlajkou. Jako. Čum tady. Jsi nějak si skončil ty. A mě přemýšlel, ještě deal, ještě to zkusím. Ty vole! Viděl jsi, jak hoří ta pumpa? No, když do toho střelíš, tak tam jsou obrázky, ne? Tady ten vůbec neví, kde je. Ježiši. Kde ho měl zaměřený, oproč odměřil? Ty vole, pěkně. A FK typ. A teď dostane. No jde ti to je feature. BG on hání. Jde se rozhled. Jo. A to je jenom a nehonilo ho sprintem, viď? Sprintem ho nezabiješ. Overlord. Ty vole, no. Jo. To je nejvíc asistencí, Robik. Ne, Overlord, jo. Dobrý. Mám. The reason why you use soft operators is because their ability and their skill set is honed to be able to discriminate. You don't need daylight to do it. To je hlavně, že mi to ukazuje nějaký vole videa z confidence kurzu, ale to mě tak zajímá. Mě nezajímá jejich překážková dráha, ty vole. Chci hrát. Čekáš na server, v... hrozný. No konečně. Hm? Bravo? Hm. Tak co, zase bravo? Asi jo. Jep. Tam zase nikdo není, víš. Já už nebudu moc mluvit, levou, ale to spí. Tak včera? Zapni se laser. Tak jenom ukáž. Loadout. To confirm. Jo, jsem vlevo. Doleva tady ještě, jo.
prosím. Mhm. Jdi s Robíkem. Jdi s Robíkem. I'm out. Reloading. Mhm. Tossing frag. Je tam. Granát. Aha. To je chcípák, vole. Je tam jenom jeden. Když mu tam hodíš granát. Ale tak jsou tam dva. All patched up. Got your six. Nabijem. Jdu. Zpátky pojď. Pojď. Jo, tak tady je jeden. Dobrý, mám ho. No, jsou na druhé straně. Jo. Pojď, musíme na to Z-ko. On your six, move up. Věřím, že to potáhnou tam. Teď ten asi bombu neměl, viď? Neviděl jsi. No, ču, ty krása. No, když to může být Z-ko i Y. Mezi? Buď tak nějak mezi, hele. Oni to musí položit, víš, klasický. Mhm. Mám ho u sebe. Šel na to Z-ko, jo? Ni. Píši pipipu. Yes! Mhm. Krása. Ty budeš ty. A dva se mi tam hezky. Jestli v těch dveřích. Teď už si počkej. Už to bude těžký. Já to jsem nechtěl. A to mě zrychluje, to se mi líbí. Tak, kryju dveře. Daj, jau, zprava jsem dostal, jak svině. Dveře no. Vykryjete špatný dveře. Zára, jak si zase nemůžu být oživený hned, jo? No, jsem mrtvej, tyhle. Jaj. Aha. Tak mi tam nemůže předělat tu hlavu zpátky. Píče. Asi dostal headshot. Kam hodil ten granát, tady chci. Takhle chytra už nenáš. Ne? Pozdě. Dobře. Gečko, Gečko, Robíku! Já jsem zmáčk, nevím co. Vpravo, Robíku, vpravo. Jo, píšu no. Já nevím, co zmáčkáš. Jestli píšeš, nebo... Ty krab. To máš na téčku, no. Jak? Stačí dát enter. Jak? Tak to psal mi si dej prý. Hned to zjistím, počkej. A
já ti pak navedu už pošku tady. Tak tentokrát budu hlídat ty dveře napravo. Tak teďka už tam od nás někdo zabehl do těch pravých dveří. Takže hlídám vlevo. Co? Jo, vpravo, tak jsem dostal. Vlevo týpek, vlevo týpek. Jo. Jedna vlevo. Dvě možná ty dveře. Střecha. Čtí. Minus. Disarm. Dobře. Rubiku. No, počkej. Huh! Let's go, I got you covered. Wait, wait, wait. The 15, defend the objective and secure enemy ordnance. Got you six, move up. Co se položili, tyjo, to si dáš, tyjo. Pořád hlídám pravo. A nahoře, nahoře toxiku. Jo, pěkný. Je vevnitř, Robíku. Tam ho. Crossing frag. Robíko tam má taky. Jsem ho tam viděl. Ne, já už jsem to úplně byl. Zasal vám? Ok, takže střed. Se tam běhají. Takže ne, přesto nebo na to. Ne, pojďte to zkusit ubránit. Jsem tam po třetí, ve. Jo, ale úplně vykempy, totálně, pojď. Pojď. No, vlastně nejdou všichni vpravo, ne. Tady je to. Reloading. To už tam jde. Ty vo... Tak to jsem dostal hlavu, nečo nic. Ruka. Tam pochází jak svi. Eau. Aha, tyba, já tam ani nevidím, on v pohodě. Ty vole. Tak to jo. I'm empty, give me cover. Náš sniper 1-4, vlastně. Teďka jich hitne. Po baráku chodí se snipou, ty vole. Settings. Controls. A dojď tak do půlky. Tak nic. A bude tam team text message. Tečko. No. A vedle toho je křížek. Ne, dej mi tu snipu, ty vole. Urvu jak svej. Tam šli tři, ty vole, úplně easy, ty vole. Jaký free kill tam, ty vole. Já kam jsi šel? Tak
Crash jde ze mnou. Aha, ty jsi šel takhle links. Je. Tupíče. Robíku, pozor, budeš ho tam mít. I'm out. Reloading. Robí to nad tebou. Super, ty vole. The bomb is being disarmed. On je vlevo rovně. A vlevo ve dveřích. Lol, dobře. Jedna šest. Ne. Ale to snipu nedá prostě. Běž mi za tu bomb. Jdu zase levou. Tak hlídám pravo, pravý dveře. Yep. Press up, I'll cover. I'm hot. Do. Level Ash. Co na druhé straně. On your six, move up. Tak si kusnu za tebou. Aha. Vůbec jsem nevěděl. Slizetko. Aha. Protější strana. Jo, ty dveře asi nemá co takovýho. Medic! Ty krása. Vlevo dole. Za... Aha, já ti tady nemůžu restnout. Tak to je v prdeli. Jo. Tak teď vůbec nevím, kde jsem a... Grenades! Move! Vpravo ti šel, Robíku. Do těch dveřích nahoře. Mačal se do nás. Ou. Blast 3. Takže, sniper je volný. Aha. Let's go, I got you covered. No tak co, já už jsem si vzal 16. Jo. Bravo. Ty to
nějaký chcípák, vole. Když jsem zvolal mě. A je v tom baráku vlevo od vás. Ty vole, ten sniper je fakt nehoradný. Za ten kucíku. A taky ve okně. Do pytle, zrovna jsem si to přepl na singlovku, ne? Že budu koukat do toho okna, ty. Ty vole. Tak mu tady utekne atomikovi. Tak na co čekáš? A tady ten Fluta se nepochopil, že když má bombu, tak jako musí tam dojít někam. Ani neví jak. Jsou kvána. Ani nevím jak se to dělá. Lol. Dává. Tam ve okně zmrtala, tyjo. Okno čistý. Ty vole, já se otočím dozadu, ne? Že by mě oživil? Ne. Aha, nemůžu být. Tam jak jsem byl já, tady Aši. Jaj, tady to má vlastně burst do piči. Kurva. To je vpravo, macha, je tady týpek. A já to držel půl hodiny asi. A nic, veď. Jo, ten to zkouší zbraň. Taky jsem to.
Tyba, tady nás je celý tým asi vpravo. Aaaaaah. Okay. Au, stop. Jo, op, dveře dole, dveře. A granát. Blázne, ty vole, v okno. Okno, okno. Děkuji. Podráš je. Nabijem. Aha, tak jdu já, dobře. Tossin frag! Sniper venku. I'm out. Reloading. Teď mi někam utek, vole. Vůbec nevím. Asi doprava utek. Že byl tady za těma kládama. Já nevidím ho. Už běžím. Opitře. To je chcípák. Nahoře. Nahoře, no. Chodím tam granát. Pěkný. Už měl, vej. A dalšího. Zmrdé, vole, posrané. Tiká to nebo ne? The bomb is being armed. Jo, it's being armed. Aha. Už. Pip, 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 pip. Všichni jsou tam hlavu, tyjo. No, jo, tam nahoře. Tak už tam. Jo. Pěkně. No to má lock na 90 FPS. Dobré, jak ty, že mi to ne... Aha. Já jsem tam dával 150. Ne. Jo, aha. Co musíš nastavení? Chápu. Já jdu asi tady... No, dobrá, ne, jsem tady vpravo. 120, Já mám ale vplyvnit, když pomohl jsem. Jo, to je taktikl, čaktikl. Štrudl. Když zmáčneš alt, tak on půjde pomalejš. Hlídám dveře, ty velký. Sniper post. Tossing frag. Ne, na sni- no, vůbec nic jsem neviděl. Instant kill. Je tam a už je tam zase pojď, čím je to, co předtím. Ráši. Robíku, pozor, tam jsem vykukoval z těch dveří a dostal samý. On mu to tam hlídá bez tak. Ne? Ty vole. Zaběhu napříč. Ty
A chceš už se skočit dolů? Tak pojď. Jo. A nahoře. Já teďka dávám poslední asi balit a jdu do Prahy. Běží tam, narazí tohle do auta, odrazí se a běží zpátky. Jsou tři kola dokonce. To už hraje, ne? Co Praze? Okno dobrý. Dveře taky. Jdu za otcem. Prosím. Co v Praze? To je chmolo. Jsi tam kupku. Jdu tady víc dveře vlevo. Jsi tam kupku. Ty jednoduchý. Sniper post. Tossin frag! Sniper minus. Pěkný. Dobře. Já jdu tady víc vlevo ještě, jo? Já vím, kde byl, tady Aši. Obcházím to ještě ob jeden barák. On to pod stromem. Jo, běžím. Jo, pěkný. Grenade! Jo. No, se na střeše. Jo? Minus. Jo. Ty vole, mě jednou hodil granát! Pěkně. Mám ho. Já šel za tebou. Nebo jestli to nebylo za... Tak kryjš záda? Pravo dupe. V pohodě. No, je tam ve dveřích vlevo. Tam prošel. Pěkný. Tak, do pytle. No tak jich tam bylo víc, no. Tak to nebyl tohle ten, co tě se jmenuje. Kolik jich tam je z toho jednoho?